pravdomluvný, věrný, oddaný, pomáhá druhým, ochránce přírody a tak dále. O to hlavně šlo. Život 102-letého Eduarda Marka ukazuje historii 20. století. Na vlastní kůži zažil jak nacistické, tak komunistické vězení. Celý jeho život je spojen se skautskou činností. Svůj skautský slib složil již v roce 1934. Pak jsem byl nejstarší, tak jsem byl vedoucí. Já jsem měl Žižkov, tenhle měl Břevnov. Každý jsme si převzali oddíl jeden. Skaut pomáhá vlasti a bližnímu. Tenkrát byl nejvíc pronásledovaný Židi, tak jsme se zapojili na pomoc Židům. V parku tady byla cedule: psům a Židům vstup zakázán. Reitmanovi z té židovské obce, ten mě říkal, hele, on si tu hvězdu, já s tou opičárnou nikam nemůžu, já potřebuji něco předat. Tak mi dával nějaký balíčky, pro koho to bylo a co to bylo, to nevím, protože je lepší to nevědět. Když je zatýkali, tak se ptali, s kým se stýkali, a jedna babička toto na mě řekla a u soudu. Mě se mě ptali, proč nemám obhájce, a já jsem říkal, že věřím ve spravedlnost německých soudů, to jim udělalo dobře. Tak jsem dostal 3 měsíce akorát. No, nic se nedalo nic dělat. To byla taková doba. Po válce jsme založili organizaci ilegální, protikomunistickou, jmenovalo se to DEB, doktor Eduard Beneš. Tato organizace se v roce 1948 napojila na mosteckou skupinu se zaměřením na převádění vládních činitelů přes hranice. DEB však spolupracovala i s ilegální organizací generála Prchala ve Francii. Ten mě oznámil, že potřebuje, aby jsme tady ukryli nějakého lederera, že ho sem posílají s určitým posláním. Takže nás bylo 20, tak jsme ho ukrývali, každý den u někoho bydlel. Ovšem jsme se ho na nic neptali, co tady dělá, on akorát se sešel s Horákovou. No a to se stalo osudným, protože pak jsme byli za to souzeni, že jsme skupina Horákový. Pan Marek byl proto odveden do vyšetřovací vazby v Bartolomějské ulici. Tak tady byly takové velké místnosti, a tam nás bylo tak 30, přes 30. Každý den si někoho volali k výslechu. Byli jsme tak, jak jsme byli začleni, tak v těch šatech jsme tam přespávali. Bylo tam asi 6 matrací, slaměných, obyčejných, že jo. Ti, co tam byli nejdýl, tak 2 na jedné matraci spali. A na který se nedostalo, tak ty si lehli na zem. Tak jsem měl navrženo 25 případně do životí, ale dostal jsem jenom 10 let. Po téměř ročním čekání na soud se dostal do uranových dolů na Jáchymovsku, kde pracoval na ručním třídění rudy. Jo, tak tady je to vidět, jak to vypadalo. Jak se někdo přiblížil k drátům, tak hned po něm stříleli. To se stalo taky, že chtěl prostě, už toho měl dost, tak se přiblížil k rátu, tak ho zastřelili. Hlavně zavírali lidi, kteří měli majetek, protože jim ho potřebovali zabavit. Právníky oni nepotřebovali, protože právo nebylo žádné. Kněží. Na ty měli spadíno na kněze. Před Vánoci je vždycky zavřeli do kolekce, aby nemohli sloužit vánoční. To byla betonová kolekce, který nebyly lůžka, jenom jsme na noc dostali deku. To nám dali plátěný šat ještě, aby nám bylo pořádně zima. Tak aby nezmrzl, tak jsme museli celou noc cvičit. Celou noc to se nedalo spát. Kolekce byla 14 dní, 2 dny chleba a vodu a třetí den poloviční strava.
Nejhorší vzpomínky má pan Marek na vedoucího tábora, takzvaného náčelníka. Potkat náčelníka, to znamenalo hned jít do korekce. Hned na vás něco našel. Po skončení toho režimu, tak ho vyšetřovali. Volali mě tam jako svědka. Tak já jsem o něm řekl všecko, co dělal. No a on řekl, já jsem to měl nařízený, já jsem to musel dělat. Tak ho pustil, vůbec se mu nestalo nic. Po 7 letech v Uranových dolech byl pan Marek na základě amnestie prezidenta Zápotockého propuštěn a zbylé 3 roky trestu vyměnil za 5letou podmínku. Já už si to taky nepamatuju všecko, pokud to není napsané. No a tak tady jsem si psal různý takový ty výroky. Jedině správnou odpověď na všechny otázky dává Bůh. No, to jsou takový hezký ty vášnič. Teď příští měsíc v Kolíně budu skákat letadla. To už to máme jednoho skauta, který náhodou dělá parašutistu. Tak mě tam přihlásili, tak jsem říkal, tak oni budou mít reklamu a mě to nevadí.